Dámy a pánové, vítám vás tady u dnešního nového videa. Dneska tady máme zase Shakes and Fidget a řekneme si nějaký ty strašidelné příběhy, které se opravdu staly. Malinko mě možná omluvte, pokud budu znít nachlazeně, protože jsem byl teď nemocný. Proto ani nevycházeli tolik videa, chtěl jsem každý den, bohužel se to úplně nepovedlo. Obecně tady na ty věci mám docela štěstí, protože je jednou hezký počasí a já jsem samozřejmě nemocný. Jsme tady na Novém světě 3. Pokud se chcete samozřejmě do Shakea registrovat, použijte odkaz, který je v popisku videa. Nejdřív si dáme kolo štěstí a pak si dáme dnešní první příběh, protože samozřejmě potřebujeme to mít pořádně. Nejdřív se potřebujeme připravit na ty děsivé atmosféry. Tak, síla, hele, zkusíme zatočit ještě párkrát kolem štěstí a uvidíme, co nás tady čeká. Nějaký goldy, houby, to by šlo, jo, něco málo. Tam máme aspoň ten základ na ten začátek. A bába tutovka. Jeden den 20krát roztočit kolo štěstí. Super, dostali jsme hned achievement a pojďme si dát tady podzemko, jestli ho zvládneme. Kámo, to asi ještě ne, co? Ajajajajaj. Tady to je ještě pro nás moc velká jednohubka, bych řekl. Spíš taková dvouhubka, kdyby to existovalo. Ok, první, tady máme The Villisca Axe Murder House, což je děsivý dům z Ameriky, kde taky jinde, jo, v Americe se dějou jenom tady ty divné věci. A je to teda známá turistická atrakce, děsivá turistická atrakce, kterou vyhledávají hlavně lidi, co rádi jakoby vyvolávají duchy a tak dále, jo, exorcisti taky. Není vůbec žádný problém, protože, dámy a pánové, v tomhletom domě se v roce 1912 staly nevyřešené vraždy, kdy 6 dětem a 2 dospělým byly rozdrcený lebky neznámým pachatelem, neznámou sekerou, která se taky nikdy nenašla. Každopádně to je jenom začátek toho, jaký je vlastně původ tady toho domu. V roce 1994 byl dům odkoupený soukromým majitelem, někdo si řekl jako asi dobrý nápad, a byl zrestaurovaný do stavu, ve kterém ten dům byl v tom roce 1912, byl otevřený jako přesně turistická atrakce, ve které se můžete ubytovat. Ano, já nechápu, kdo by se tam ubytoval. Já absolutně nechápu, kdo by se tam sakra ubytovával. Ale dobře, jo, ok, asi to někomu přišlo jako dobrý nápad. A pro vaši informaci, tady v tom domě si můžete ubytovat za 428 dolarů, což je nějakých bajvočko 10 000 korun na noc, něco takového vychází to. Jo, jo, zhruba tak. A lidi, co se tady ubytovávají, tak pravidelně nahlašují to, samozřejmě otázka, jaké je to výplot jejich fantazie, ale pravidelně nahlašují to, že slyšej takový jako jemný křik dětí a nebo naopak viděj na chodbách postavu s kladivem, ok, to už je, teda s tou sekerou, pardon, ne s kladivem. A to už, já nevím, jako trošku mi to přijde trošku z sci-fi. Každopádně teď vám řeknu důležitou věc, ke který se dostaneme. V roce 2014 totiž Robert Laursen junior byl na pravidelný oblíce, nebo na pravidelný návštěvě tady toho domu s kamarádama, za paranormálním samozřejmě. Ale stalo se něco divného, protože jeho přátelé ho našli bodnutýho. Vypadalo to, že si to teda způsobil sám, tyhle ty bodnutý rány. Byl převezený do nemocnice, následně byl převezený vrtulníkem, ale pozor, dámy pánové. Policajti zjistili, že si teda zranění udělal sám a vychází to zhruba na čas 12:45, což by měl být údajně čas, kdy v roce 1912 byly slyšeny ty křiky těch dětí, takže nejspíš pravděpodobně byly zahájený i ty vraždy, jo. Takže, samozřejmě, mohl si to asi najít, dejme tomu, a mohl, já nevím, prostě být zajímavý, ale nevím, jestli byste se chtěli pobodat jenom kvůli tomu, že chcete být zajímavý. To asi úplně ne, každopádně, když se optali na to, jako, co se tam sakra stalo, tak se k tomu nikdy nechtěl, dáma pánové, vyjádřit, jo. Což je první náš příběh, který není úplně jako šťastný, bych řekl. A majitelka tady toho domu samozřejmě z toho nebyla vůbec jako nadšená a zároveň řekla, že od té doby se tam bojí víc. Nabralo to samozřejmě na publicitě. Dům je dneska ale otevřený pro turisty a pro paranormální návštěvníky a můžete se tam samozřejmě ubytovat za nejspíš tady tu částku 428 dolarů, takže pokud byste třeba měli zájem tam dojet, můžete klidně, není problém. Silně bych vám to ale, dámy a pánové, nedoporučoval, jo, pokud, já nevím, nechcete mít třeba trauma, jo. Tak, teď se přesuneme na Evropu 1, kde tady mám tady tu svoji nádhernou postavu a koukám, že mi bude docházet mazlíček, takže počkat. Já si tady jenom udělám úkol, výborně,
A tady si musíme, tak do stáje a tady si zase pronajmeme Gryffindraka, výborně. OK, myslím si, že bude nejvyšší čas se přesunout na druhý příběh až potom, co si tady ještě udělám pořádek, tak tohle to dáme sem. A zkusíme si tady podzemí Helmuta, výborně. Dlouhá řada i dolů, ne, to nevychází ještě úplně. Ajajaj, no radši jdeme na další příběh, dáme pár. Tuhle věc, co vám teď řeknu, bych nazval děsivý telefonáty. Naprosto jednoduše, protože to jsou prostě děsivý telefonáty. Je to věc z roku 2007 a podle novin ABC, nebo podle ABC News, v roce 2007 hlásilo několik rodin nezávazně na sobě, že jim v noční hodiny někdo stále volá a ten člověk, co jim volá, jim začal samozřejmě vyhrožovat, ale to nejděsivější na tom bylo to, že přesně věděl, co mají na sobě, co v ten konkrétní moment dělají a tak dále, jo. Což na tom nabírá jako úplně to asi nejhorší. Nechcete, když vám někdo v noci prostě volá, já nevím, zabiju vás, vím, co máš na sobě, prostě, fuj. Ne, to prostě není dobrý. Jak jsem říkal, rodiny si stěžovaly hlavně na to, že jim tyhle ty telefonáty chodí každou noční hodinu a zároveň neznámý volající jim vyhrožuje smrtí jejich blízkých, úplně nejbližších, což znamená děti, prarodiče, sestra, bratr a tak dále. Dokonce i domácích mazlíčků, kámo, to je prostě jako hodně nechutný a hodně krutý, jo. Jestli už i domácí mazlíčky, tak to se prober, kámo, to se prober. Tyhle telefonáty v tom roce 2007 probíhaly těm rodinám několik měsíců a policie je nedokázala zastavit. Dokonce těm rodinám chodily hlasové zprávy s jejich soukromýma hovorama, které prostě byly nahraný a následně jim to prostě přeposlali tady ty volající, což jako, kámo, to je prostě jak z toho The Watcher skoro, jo. To je fakt jako, já nevím, nechcete být prostě několik měsíců v tom, že se nemůžete v noci v klidu vyspat. To jako není, asi bych řekl, ideální stav, jo, co si budem povídat. To nejhorší ale teď přijde, protože když se policie snažila vystopovat, odkud vlastně jdou tyhle ty hovory, policie z Fincrest nebo něco takového, tak asi nějaký město v Americe bych řekl, tak se dostali, dáme pánové, k tomu, že ty hovory vedly zpátky na linky těch rodin, jo, což znamená, že nejspíš je dost i možný, že právě tady ty volající volali z jejich telefonů, mobilů, jako, ne, ještě by bylo nejvíc creepy, kdyby byly fakt v jejich domě v ten moment, co jim volají. Fuj. Jak tohle to dopadlo, jsem bohužel nedohledal. Každopádně doufám, že ty rodiny skončily nějak jako safe. Jelikož když vám někdo vyhrožuje zabitím, jediný, co si přejete, je být rozhodně safe. To jako si myslím, že je ta největší podstata asi té celé věci. Příběh o dívčích dvojčatech, který se jmenovali June a Jennifer Gibson. Tyhle ty dvojčata už odmala byly, jak to říct, zvláštní. Jo. Pocházeli teda z Velké Británie. Každopádně, tyhle ty dvojčata už odmala byly zvláštní, hlavně v tom, že mluvili teda jenom svým vlastním jazykem, který, já nevím, asi si ho vytvořili. A jo, chápete, že je to asi trošičku divný. Přece jenom, když mluví někdo takhle, dvě holčičky, úplně jiným jazykem než znáte a třeba se dohodnou na tom, že vás můžou zabít. Není to úplně ideální. Říkalo se o nich, nebo říkali sami o sobě, že bez sebe nedokážou žít a byli jenom a jenom spolu. Každopádně, ne vždycky ten jejich vztah byl úplně ideální, protože je dokonce zaznamenaný případ, kdy si tyhle ty dvojčata navzájem zkoušeli zavraždit. Ano, přesně tak, dáma pánové. Malý holčičky, bože. Když pak dívky byly o něco starší, tak co se z nich asi stalo? No, kvítky to úplně nebyly, protože se staly žhářkama, což znamená, že zapalovali různý objekty a zároveň zlodějkama. Ve 14 letech teda byly zavřený do Broadmoorské nemocnice pro duševně choré zločince. A když si mi potom později redaktorka dělala rozhovor, tak jí hlavně zaujalo jejich extrémní sebevědomí a jistost, jakou prostě mluvili. Dokonce Jennifer řekla, že pokud je oddělej, tak zemře. Později, co byly vlastně předělaný do nižšího oddělení, ale byly navzájem rozdělený, tak právě Jennifer umřela. Říkalo se teda na srdeční chabost. Každopádně je to dost divná ironie. Tak, zkusíme se tady dobít ještě pevnost. Boom, zkusíme. Kaš. Ajajajajaj, tohleto asi úplně jakoby fungovat ne... kámo, já jsem normálně noob, jako tady mezi těma svýma nepřátelema, už to úplně nedávám, no, na to, že mám level 308, není tady něco úplně dobře, kámo, já nemám lektvary, já jsem blbý, já jsem si nekoupil lektvary,
Ale ne, to jsem neudělal vůbec dobře, takže teď zkusíme, jaký tam bude progres chválně. Boom, krásně, 300 level, jo, to už je možná trošku moc, chápu. Tak, zkusíme ještě jedno, boom, ne, okej. To podzemí, zvládneme tady něco nebo nezvládneme? Ne, kámo, Jasona Voorheese asi úplně nezvládneme. Tady toho punchera, ne, taky ne, kámo, tak jako dáme něco aspoň. Ne, vypadá to, že dáme parvé, dneska jsme opravdu marný a proto se registrujte přes můj odkaz, abyste byli lepší než já a bude to asi pro dnešní video úplně všechno. Doufám, že jsem vás moc nevelikal takhle na večer, mějte se krásně a čau.